Líbí se na potom, kámo. Já to valím, jako. No, dobrý. Tam. Gól! No, fakt. Kámo, já jsem zlepšu, ty. Hezký. Jo, Adame, jak jde život? Jo, fajn. Moc mě baví ta práce, kterou si vydat. Jo. Pomenovat zvířata. Ale víš co, je to docela dřina. Dřina? No tak, těch zvířat si fakt udělal tolik, že mě už dochází slovní zásoba. Dělal bych ještě víc, kdyby ta země byla trošku větší, jako, kámo. Já by jako kreace nedochází, víš, jako, já nebyl kreaci. Jo. Ty, Arme. No. Když se tak pozoruju, ty nejsi úplně ve své kůži, co? Víš, Bože, já když se třeba projít a dívám se na nebe, nebo když si jdu třeba zaplávat do moře, nebo když se tady jenom tak procházím, tak všude vidím, že každý samec má svoji samičku. A já jsem do teďka ještě žádnou svoji druhou polovičku neviděl. Jo, to jsem při všechny té práci na tohle trošku zapomněl. Ty Adama, víš co, počkej tady. Já udělám malou válečnou poradu. OK. A my to nějak vyřešíme, jo? Tak já OK. Čau, Siru. Já cítím, že se tady něco děje. Jako obvykle to cítíš, tohle? Jo. Víš, byl jsem s Adamem v Edenu. A má problém. Adam má problém? No. Teď má všechno. Jaký no, problém má? Všechno má. Ale chybí mu polovička. My jsme zapomněli, stvoříme mu muženu. No přesně, aby byl každému obrazu. Amen. Číši, víš co, vezmi hezké obličko. Dejme do něho trošku hezkého pivu a pustíme Adama. Amen, amen. Mámo. To je žebro, že? To je žebro. Žebro, jasný. Máme ho! Adame, ty jsi taky fér. Je už škoda, že to všechno pak podíváš. Ale nebo já to pak nechráním. Dobrá operace. Ježiši. Víš co? Dám jí taky dár plodnosti a dám do snožování, jo? A víš co? Půjdu mě. A víš co? A dám jí, máme přitom, dám to se nechle za mě někde! A dáme! Je to, já promiň, bože, promiň. Já to musím trošku organizovat všechno. A teď můžu se promiň. A dáme. Adame, stávej! Neuvěříš vlastním očím! Ahoj. To je kost. Je, promiň, já jsem Adam. Já vlastně nevím, kdo jsem. Víš co? Tak já ti budu říkat Eva. Eva, to je krásné jméno, dobře. Tak jo, pojď, já ti to tady ukážu. Podívej se, vidíš, že ty rostliny? To jsou květiny. Můžu si jít křičit. Jasně. A vidíš, že ty tady tyhle stromy? Tak to je ovocný sad. Tam se můžeme chodit najít. Jo, přesně. Pojď dál. A vidíš, že ty tady ty zvířata? Tak ty jsem pojmenoval. A jak se jmenuje tamto s tím dlouhým krkem? To je žirafa. Já myslela, že hadice. Ne, je to žirafa. Ty jo, mám docela hlad. Nedala bys si něco k jídlu tam v tom sadu? Ale víš, když se tak koukám na ten západ slunce, mohli bys si jít sednout tam. No, tak jo. Gentlemane, a co kdybyste mi pomohli? Promiň. Já se trochu bojím. Je tady krásně, když se tak koukám na ten západ slunce. Ptáci nám k tomu zpívají.
a vedle sebe mám takového siláka. A on je i chytrý. Kolik toho pojmenoval, to, co Pán Bůh stvořil. Cítím se tak šťastná. Tyjo, to je paráda. Ten západ slunce a tady ta úžasná Eva. Tyjo, teď už nebudu nikdy sám. To je super. Ta sebou fakt povedla, tyjo. Ale já bych si přála, kdyby mě něčím překvapil. Třeba kdyby mě natrhal kytici růží. Nebo mě připravil romantickou večeři pod širým nebem. To by se mi tak líbilo. Snad ho to napadne. Co, jak tady tak sedím, tak mám docela hlad. Mohla by Eva něco udělat dobrýho týdlu, když je ta žena, že jo? Ale jak se tak dívám, tak je fakt hodně jiná. Ale pořád mě k ní něco přitahuje. Evo? Adame? No, chtěla bys si jít třeba už teďka najíst? To je dobrý nápad, něco ti připravím. Paráda, tak jde. Jo, promiň. Děkuji. A víš co, Evo? Adame? Teďka mi tak napadlo, že jak se najíme, tak bychom se mohli jít trochu líp poznat. Tak určitě! Tak jen! Amen, amen. Tak přátelé, tohle byl divadelní soubor Čerstvá pomazánka. Jsou to všechno profíci. Tak, Čerstvá pomazánka se uklidní a my budeme pokračovat.